Dovednosti, znalosti, informace. Neustálá touha po poznání nás posouvá výš a žene k novým objevům. Vše je zaznamenáno, zdokumentováno a prostřednictvím písma a knih předáváno už po tisíciletí. I samotná komunikace vědeckých informací se vyvíjí. Využívá moderních technologií, které pomohla stvořit, a neustále se zrychluje. Tisíce vydavatelů ročně publikují miliony vědeckých článků, které jsou dostupné široké odborné veřejnosti. Přístup k těmto vědeckým článkům, elektronickým knihám a databázím pro vědecko-výzkumné instituce zajišťuje Národní centrum pro elektronické informační zdroje CzechElib, které je součástí Národní technické knihovny. CzechElib. Podpora vědy, vývoje a inovací.